Vítejte v Helsinkách ve Finsku. Připravte se na pěknou hokejovou podívanou. Tady je Robert Záruba a Petr Vichnar. Nyní na hokejání. Tým Finska má před sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců. Stačí udržovat jednoduchou taktiku. Můžete hrát ve stínu, kde mají v útočném pásmu hodně mužů. A tady je Lidman.